Čusy, já jsem Jošu Videjka a ještě před začátkem videjka bych vás chtěl upozornit na to, že teďko v sobotu 9.11. budu na výstavišti Autosalon Kola v Lysí nad Labem. Na této výstavě budu mít svůj vlastní stánek, takže určitě budu moc rád, když tam za mnou přijdete. Určitě si tam budete moci koupit nějaký můj merch, mám tady trika, všechno možný. Na výstavě zároveň bude i Maki, takže určitě můžete potkat i Maki a její merch tam bude taky, takže pokud si chcete koupit Maki merch, budete ho tam mít taky. No a ještě bych asi měl zmínit, že tam momentálně budu od 9 do 14 hodin, pak už potom jedeme s Maki zase pryč. Takže doufám, že tam za náma přijdete, pokecáte cokoliv a jo, budu se na to těšit. Takže jo, užijte si videjko. Čus, já jsem Šivrejka a dneska další videjko z Minecraftu. Dneska tady mám další videjko z mapy Pirate's Fortune, což je v podstatě takový pirátský simulátor, jak tomu nazýváme. A v podstatě dneska musím vám říct takovou špatnou novinku, že v podstatě já jsem se spavnul tady teď momentálně, protože jsem úplně na spavnu. Kvůli tomu, že já jsem tady teď tady před chvilkou volal s Maki, ale byl jsem ve hře a přišel jsem teď ke kompu a najednou někdo mě zabil, tak jsem si dal respawn a mi to spavnulo tady přímo na začátku, kde jsme byli. Takže fakt paráda. Takže vůbec třeba nevím, kde mám svoji loď. Loď mi úplně totálně zmizla, je úplně tam na tom ostrově, co jsme byli minule a musím si koupit novou, takže jdeme se do toho vrnout, koupíme si základní loď. Koukám, mohli bychom si teda možná třeba dneska koupit teda samozřejmě potom tady tu další loď. Tuto loď bych chtěl určitě si dostat. Dneska bych ji chtěl dostat. Doufám, že si ji dneska získáme. Ale dneska si musím vzít momentálně teďko tuhletu loď, tuhletu základní. Takže jo, bohužel máme tuhletu základní loď jenom. No a ještě předtím teda, než jakoby to nějak tady jako začneme, dneska půjdeme na další ostrov. Teda, pokud ho najdu samozřejmě, musíme jít další ostrov, kde bychom teda měli nějakého toho dalšího bose. Tamhle už jsme byli, to o tom vím. Tamhle by měl být teda ten první boss. Je ta mořská pana další zase, tady další mořská pana. Ale mám takový dojem spíš, aby mě teda ta mořská pana jako nechtěla spíš zabít, no nevadí. Takže jo, jdeme na to, jdeme teda najít teda dalšího toho bose a snad se nám to podaří. Takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte lidi hodit like. Když tady bude třeba zase 1000 lajků, tak to bude vážně paráda a natočíme další díl. Je vidět, že se vám minulý díl taky líbil, je tam taky přes 1000 lajků, což je fakt paráda. Takže je vidět, že se vám ten pirátský simulátor opravdu líbí, což je super. Tamhle teda je ten boss, kterýho jsme zabili minule. A tady jsme teoreticky ještě nebyli na lodi. Co takhle, kdyby jsme šli normálně na tuhle tu pirátskou loď a celou jí vybrakovali? Tohle jsme ještě neskoušeli, co? Pojďme to tím pádem zkusit. No, slyším tam nějaký poklad, ty krásobrčkej. A vylez nahoru. Wop! Nazdar, kámo! Jak se máte? Máme zároveň už dneska lidi to diamantový brnění, což bychom teoreticky právě mohli využít toho, jenže musím nejdřív zabít. Tohle bude trošičku zajímavý. Tak, nazdar. Tohle to zničíme. Easy. Takže se tady už nebude nějak někdo spavnovat. Parádička. Tohle to můžeme krásně otevřít a dobrý den. Tak, tady máme samozřejmě čestku, takže super. Ještě něco by tady bylo. Třeba tady ten gold to nemůžu sebrat nebo můžu. Spíš bych řekl, že asi nemůžu. Tady mám nějaký chaluhy, to nechci. Coiny, paráda. A něco tady už asi evidentně ne. Dobře, jdeme teda nahoru. Prstínek, to se hodí a dělová koule, dobře. Dělovou kouli fakt jako nechci. Dobrý, tak zase jdeme asi dolů. A lidi, já asi půjdu momentálně teda teďko hledat teda nějaký ten ostrov, i když si myslím, že to bude asi tamhle ten před náma. Vypadá to jako nějaký ostrov, který jakoby je takovej tajuplnej, víte, jak to myslím. Asi bychom tam teda mohli. Asi bychom teda jen na ten ostrov mohli aspoň ho minimálně prohledat, protože vůbec nevím, co na něm třeba máme jako hledat, nebo já ani nevím, jako kde prostě můžou být ty bosové, víte co prostě, no. Takže zajdeme sem, tady máme nějaký kemp na začátek a doufám, že to vyjde. Tak jo, jsme tady, vezmu si rychle radši meč do ruky, kdyby náhodou, tady máme nějaký teda menší kemp. Nic moc, ok, a můžeme možná pokračovat dál, tady máme nějaký ty skeletony, takže pojďte ke mně, parádička. Hele, dokonce čestka tady je, takže to berem. Úžasný, děkuji ti.
Otevřu ti něco? Ne, škoda. Je škoda, že ti nemůžu něco otevřít, prostě víte co, nějaký secret tady, to by bylo hodně dobré. Dobrý, pokračujeme dál, vezmu si tady zase meč, tohle dostanem. Díky, tam je, máme Davyho, nebo Davyho, já mu říkám David Jones, protože on vypadá jako David Jones, který je prostě duch, no, jako jednou, že jak on se jmenuje, počkej. Glad to see you haven't become shark bait yet. Dobře, pirate goes to collect your treasure map. OK, už máme teda treasure map. Wow, počkej, tam je teda ztroskotaná nějaká loď, jo, mi chcete říct. Fíha. OK, vůbec se mi třeba sem, jako kam jako se mám umtáčko koukat, tady máme teda nějaký ostrov, který by teda mohl být takhle, já už asi vím, kde jsme. OK, už asi vím, kudy bychom měli jít, aby jsme teda šli na ten dostroskotanou loď. Co je tohle, to sakra? No, nic asi. Na ty skeletony já kašlu, toto já zničím. Aby se tady nespavnovali další, tady ta želva s malinkatou želvičkou. Paráda. Někde by tady teda měla být podle mě teda česta, takže musíme si dát teďko pozor, tady by někde teda měla být, tady máme čestu, paráda. Takže díky, dej mi sem coiny, nebo coiny, dej mi sem poklady svoje, chápeme se. No a to by měla být podle mě tady ta čestka, co je tady úplně na tom rohu, podle mě, pokud se nemýlím. A nebo je možný, že jsme na druhé straně, no hej, uvidíme, musíme to nějak tady prohledat. Nic moc, ale peníze tady jsou, tak aspoň jako něco. Tak jo, pokračujeme dál. Tady máme nějakou loď. Musíme najít tu ztroskotanou. To je asi podle mě nejdůležitější, co teď momentálně já chci udělat. Tady máme další poklad. Ukaž, kde momentálně by mohl být. No ty jo. O cože tady tahle ta loď je podle mě ta ztroskotaná? Že my jsme tam nahoře. Je to možný, ty krásy, jestli to tak dopadne, tak tady by tím pádem neměl být teďku žádný poklad nic. Ale poklad tady je, jo. Hej, tak to mi vysvětli, ty krásy. Tak ne, víte vy co? My jsme tady, my jsme nalevo té mapy. Nalevo té mapy, tam teďku momentálně jsme, si myslím. A za chviličku tamhle by měla být teda ztroskotaná ta loď, takže to by byla celkem parádička. Tam je další teda čestka, takže si ji rovnou vezmem. Nazdár, díky. Paráda, toto já vám tady zničím. Dobré. Rovnou se najím, protože už mám hlad. A jdeme zničit. Dobrý den, hoši. Na dva hity diamantovým mečem, parádička. No, teď to bylo na tři, ale nevadí. O, něco jsem z něho dostal, parádička. Tak, a teďko jdeme teda na tu loď. Doufám, že na té lodi tam bude i ten boss, protože jestli tam ten boss nebude, tak mi to celkem bude jako mrzet. Protože už bysme tím, oj, tady ta ztroskotaná loď, je to to, oh, a je tam ten boss, lidi, je tam boss, takže parádička, dáme dneska bosse rovnou hned dalšího, a pokud bysme ho rovnou hned takhle dali na začátek, tak si myslím, že bysme rovnou mohli jít i po nějakým tom dalším bossovi, protože by to bylo aspoň takový jednodušší, víte co, jakože už bysme rovnou udělali dneska dva bossy a příště bysme si dali toho finálového, anebo bysme mohli dát spíš možná dneska jenom jedno, uvidíme. Určitě budeme ještě prohledávat, takže to bude ještě zajímavý. Hele, nový skeleton, to je spíš jak zombie skeleton nějaký. Wow. OK, tak, nejdřív to tady já, oh, tak to nezabijím, vypadá, oh, to je jak David Jones, oh, lidi, to je David Jones, hej, co to dělá? Co to? OK. What? Ne, levitace, dohle. Tak jdem po něm. Pojď sem, kámo. Ne, on mě hituje tím svým mečem. Děláš si ze mě srandu, znovu zrodit. Ne, lidi, vážně. On mě zabil a já jsem tady. Děláš si ze mě... Měl jsem použít ten look. Do hajzlu. Fakt, že do hajzlu. OK, no a tak když už jsme tady, tak já aspoň teda prodám ty věci, co máme u sebe. A mohli bychom si za něj koupit teda tu lepší loď. A mohli bychom si za ně koupit možná ještě diamantové bodky. Protože diamantové bodky nemáme, ty bychom aspoň mohli si koupit, aspoň aby jsme měli teda jako finálové celý, víte co, celý ten armor. Takhle jsem to chtěl říct. Tohle to beru. Tohle to mi dej, to docela dost toho máme, docela dost těch pokladů, myslím si, že úplně ideálně na to, aby jsme si to teda mohli koupit. Takže Sarah Smithy, dobrý den, Sáro, jak se máme?
Dej mi diamantový armor za tolikhle, to je docela dost, abych se přiznal, ale tak nevadí. Tak, diamantový armor, parádička, a jdem si rovnou ještě teda koupit tu loď, kterou jsem celou dobu tak hrozně chtěl. Tu černou, s těma zelenýma obrysama, víte co myslím. Víte co mám na mysli, doufám. Dobrý, tady máme teda Deep Sea Davise, nebo Deep Sea Davyho. Říkejte se tomu, jak chcete, a yes, loď máme, ukaž, jak vypadá, wow, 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 lidi, wow, hej, vypadá hodně dobře ta loď. No, jdeme teďko chviličku, já tam teda zpátky zase dojedu, už asi objedu teda i ten ostrov, aby jsme teda věděli, kam přesně bychom měli jako být a jako přijedu rovnou k tomu bossovi. A rovnou ho půjdem roztřískat. Tak jo lidi, jsem tady, už jsem na to připraven, na toho bose, takže tady mám svoji krásnou loď. Hej, ale ta fakt vypadá ty kráso parádně, abych se přiznal, ta vypadá fakt parádně. Ok, ale teď už jdeme na bose. Teď už jdeme na něj, pomalu, ale jistě nejdřív zabijeme tyhle ty skeletony, ze kterých získávám mořskou trávu. Což třeba vůbec jako nechápu, proč z toho dostávám mořskou trávu, ale dobře. Tebe si já dostanu na dálku, teda aspoň doufám, paráda, a tady byl někde poklad. No tak to si počkej, to já si vezmu jako rád ten poklad, to jako ne, že ne. Tady nahoře, že by, no jo. Děkuji ti, parádička, děkuji za poklad. No a kde je ten boss? Kde pak máme bose? Tamhle. Ten hajzlát. Já v podstatě můžu takhle po něm střílet z dálky. Oh, ne, já nemám šípy. Do háje. No tak to je pěkně špatný, vám teda se přiznám. Jeďko, jsou tady... Svědí v nosu. Skeletony, co by stříleli, jenom má šípy, tady nejsou, takže to je pěkně na prd, ale ok, uděláme to jednoduše. Vezmeme si diamantový meč a prostě půjdeme teda na něj. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, počkej. Ajaj, ajaj, už je to tady, už je to tady, už jde po nás David Jones. Do háje, ještě si vezmeme poklad. Díky. Potom si poklad, ne, David Jones, vypadni, nebudeš po mně střílet, nebudeš po mně střílet, David Jonesy. Rychle se vyhýluj. Dobrý. Já chci šípy do háje. Já chci šípy lidi. Počkej, já bych možná mohl tak vochcat. On vyšel neustále za mnou. A já ho takhle můžu prostě dostat. Lidi, asi jsem přišel na tu nejlepší taktiku, co může být. Prostě ochcávačka. Nice. Paráda. Find and defeat the final beast. Yes, lidi, dostali jsme ho. A ta hlava? Trošičku divně je nasazená, ale nevadí. OK, OK. Dobrý, dostali jsme teda tohodle druhýho beasta. Neboli teda druhýho bose. Což je fakt super zpráva. Toto můžeme zničit, paráda. Jdeme teda dál. Ještě se koukneme tady nahoru, mohli bychom si prodat věci samozřejmě, možná by mohl být nějaký poklad tady, i když předpokládám spíš, že asi tady žádný nebude. Samozřejmě mohl by se kouknout na mapu, nevypadá to, že by tady nějaký měl být, ale nevadí. Dobrý, tak jdeme teda nahoru a prodáme všechny věci. Pegleg Pete, what the fuck, co to je za jméno? Co tady máme za věci, můžeme si koupit nějaký šípy, ty bych si určitě nějak sebral, určitě na toho dalšího bísta. Super. A prodáme ty věci, co jsme teďko dostali samozřejmě. Takže tohleto, tohleto, co to je, ten nedrťový křemen, aha. Takže kvarc jsme prodali, tohleto prodáme a tohle prodáme. Kolik máme peněz? Máme 200 a skoro 300, což je celkem fajnový. Máme úplně totálně všechno, co bychom jako mohli mít nejlepší, což je taky super. Už mi zase někdo střílí šípama, parádička, díky moc kámo, co jsem teďko z tebe dostal. Králičí packu, která je jakoby takhle kostlivec. Dobře, který ho můžu prodat za 5. Paráda. Alespoň další peníze navíc. Ale lidi, já myslím, že teď můžu asi krásně ukončit, protože přece jenom už jsme porazili teda toho bísta. Ale teďko dalšího bísta budeme porážet až příště, kde bychom teda zabili i toho finálního bose. Na to jsem extra zvědavý, teda bych se přiznal. Takže asi tak, doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus.